Řekneme-li o někom, že je římskokatolický kněz, pravděpodobně si většina z nás představí pokorného a tichého muže modlitby a usebrání, který se věnuje především své farnosti. Tato představa však v případě Zbigniewa Jana Čendlika bere za své. Polský farář působící v Lanškrouně se směle pohybuje mezi politiky, hvězdami showbiznesu i na golfových hřištích. Se svým pohledem na typická dogmata církve, který jedni obdivují a jiní je považují za zlehčování, seznámil i hustopečské diváky. Já jsem takový trošku takový šašek, já se k tomu přiznávám. Jedna paní mi to na mail napsala, různé maily mi chodí a mimo jiné mi tam napsala, že jsem šašek. A já říkám si děkuji, já to dobře vím. A za to se nestydím, já jsem na to patřičně hrdý. Čendlik je autorem několika knih, ve kterých zhrnuje své názory o životě, důležitých světských i církevních věcech, o Bohu samém i o lidské víře. Tu poslední, Postel, hospoda, kostel, přivezl i do Hustopečí. V úvodu je napsané tam na jedné z prvních stránek pro ty, kteří umí číst srdcem. A to je moje přání, abyste i vy mě poslouchali srdcem. Víte, abyste nebrali ty věci nějak tak moc vážně. Já někdy ulitnu a říkám, já vím dobře, že říkám občas nějaké blbosti, ale prostě potřebujeme to nějakým způsobem filtrovat a podívat se trošku nad věci. O oblíbeném knězi je známé, že rád chodí do hospod, pochutnává si na dobré whisky a netají se ani tím, že mu chybí rodinný život. V Hustopečích na sebe prozradil i to, že nemá rád poutní zájezdy. Než se autobus rozjede, tak všichni vytahují řízky v chlebě a vajíčka, že jo. Pak na řadu přijde příjemnější věc, protože se vytáhnou slivovičky, takže se projde autobus. No ale pak se autobus rozjede a zase vytáhnou ružence a už to jede. Otče náš, zdravás a zdravás a zdravás. A já říkám si na mě, na faráře, to je moc. Svým osobitým humorem zabrousil během večera i k závažnějším tématům. Vyzdvihl například roli žen v katolické církvi, které jsou i v dnešní době často opomíjené. Já jsem dokonce navrhoval, když se podíváte po kostele, jo, v týdnu nebo v neděli, tam jsou hlavně ženy. A já jsem už kdysi navrhoval, že bychom tu naši církev římskokatolickou měli přejmenovat na ženskokatolickou, protože ty ženy převažují. V Hustopečích se Zbigniewu Čendlikovi líbilo natolik, že zapomněl i na slíbený rozhovor pro naši televizi a raději vyrazil do místních podniků. Za slzy smíchu, které vyvolal u našich diváků, mu to ale odpustíme a snad někdy příště si s ním budeme moci popovídat osobně. Ale také mě to mohlo napadnout, že jsem mohl přespat tady, víte? Protože tady máte dobré hospody, dobré sklípky a tak dále a já budu muset se vrátit domů, abych zase zítra jel do Prahy, protože tam mám natáčení nedělního, jak to vidí a tak dále. Takže mě to hrozně mrzí.